Tak jo, čau čau, hele, jdu dneska ještě takhle nakonec víkendu potrápit No trošku konečně. RBRko. Teda staré, čau čau. Ale už původně jsem chtěl teda koukat na fotbal, jo. Potrávit, řekl jsem potrávit, tak já nevím, no. Asi možná, jak jsem chtěl říct něco o tom fotbale, tak jsem řekl potrávit místo potrápit, jo, ale to nevadí, jo. Důležitý je, že jdu hrát RBRko a ne VRCčko, jako někdo. Jo, jen já neumím psát, to je v pohodě. To jo. Hele, já si to dám dneska s touhletou deltou, jenom si zkusím tady to, trošku se rozjet. Mám tam IRCčko a i tu Mitropu mám přihlášenou do A8. A docela mi to sedlo minule na tom Šnekovi, že to docela šlo s tou deltou. Tak to chci trošku zase vyzkoušet, ať zkusím zase trošku jiný styl než Subaru. Hlavně jsem si na tom Subaru už tak rozházel ty setupy, že nevím, který funguje a nefunguje. Takže to nehodlám riskovat. Levá 6, 200. Horizont zleva 70, bacha, pravá 5, neřeš, přeskok 350. No to má jenom 5, tak tam jedám přes horizont 120, kopeček 70, pravá 5 plus, utáhne přes kopeček 160. No. Pravá 5, přes velký skok, zavře. Uvnitř pozor, levá 4, neřeš, 160. Levá 4, neřeš, zavře. Pravá 4, dlouhá, váže přes horizont, 60. No, když by vyzbyl ještě čas, uvidím jak otevře, 80, na tom realistiku pojedu to JRCčko, tam to může tak hodně rychle skončit. 50, ostrá, pravá 5, neřeš, a bych ještě třeba 70, zkusil hrát staré, jak potrápit dlouhá, se s tou 130, jo. Horizont 180. Pravá 6, přeskok 80. No, nebo 80, potrápit, no, jako. Zajet stejnou soutěž, jako jo. A předstírat, že se tě snažím stíhat. Pravá 5, tak. Utáhne přes horizont 80. Levá 5, přes kopeček, bacha, 60. Jo, dobrý, jsem na střeše, to bych bral jako úspěšný trénink. Ten favorita tím městí jej. Ale to pak zase to, nebude úplný takový to jako srovnání, že jsem ve stejném autě. Do fíko, čau čau, hele, Valda Žihlička Gravel Edit na Asphalt V3, Final Edit 2 tento, jo, tak jo, hele, ten si dám. Tak jo, hele, beru to jako uzavřený trénink. A počíme teda nejdřív do IRCčka. Jo, tady Neste Finland Rally. Ale děkuji, čau čau. Ale uvidíme, jak to vyjde. To bude za 5 minut hotovo, jo. Valdo, čau, hele, teprv začínám, zatím jsem si dal trénink, tam taková tréninková bouda. Ale tam to nic neznamená, jo, teď pojedu samozřejmě už opatrně a krásně a celý to vyhraju, rozhodně. Nesmím si dávat malý cíle, že jo, prostě musím vyhrát. Sranda, no. Tady na realistik budu možná mrtvej, ne? Ale ta Mitropa má reduced, takže to je dobrý. Akorát musím dávat bacha na některé ty rozpisy, jak jsem si tam nainstaloval tu V3. 3, 2, 1, 150. Ježišmarja. Jdem předčasný start. Levý vracák, pravá mírná, 200. To se nemohl dočkat, no. Drž se uprostřed, přes horizont, 150. Bacha,
krátká, levá 4, zavře, váže, pravá 1, 50. Pravá 5, 50. Bacha, levá 6, pravá 3, ale čau, to jsou jenom takový srandičky, jo. Váže, pravá 3. Levá 4, utáhne přes horizont, 150. Už mám předčasný start, takže začal jsem úplně krásně. Pravá 5, utáhne, dlouhá, zavře. Váže, krátká, levá 4, levá 6, dlouhá, utáhne, bacha. Pravá 2, zavře, váže, levý vracák, rozšíří, 80. Krátká, levá 4, pravá 4, levá 2, 120. Bacha, pravá 3, zavře, váže, levý vracák, dlouhá, váže, pravý vracák, 60. Bacha, levá mírná, pravá 2, stísněná, váže, levá 3, 140. Retarder zleva, stísněná, 60, bacha. Pravá 3, přes horizont, pravá 2, zavře, váže, levá 3. Cíl. Dáme to ještě jednou. No, tak 10 vteřinová penalizace, nebo kolik tam byla hned na začátku, takže super začátek. Libara si, čau čau. Sednul jsem za to před chvilku a rozbil jsem to všude. Tak hele, já jsem to tady nerozbil, takže můžu říct, že jednu RZ-tu jsem nerozbil. Takže všude už to nebude, jo. Ale zase jsem dal předčasný start, no, takže paráda. Gratulačka. Já si dal včera RBR, nedařilo se mi vůbec nic. No ty jsi určitě předtím hrál to VRC, totiž víš, a rozhodil jsi to. Nebo už tam hlodala ta myšlenka, že bys nainstaloval VRC a to ti právě zkazilo ten mindset. Ne, to už určitě tam hlodala ta myšlenka a zkazila ti ten tvůj mindset právě. Já to znám, hele, já jsem odborník na tyhle ty věci. Já jsem to měl úplně stejně, jo. Naštěstí mě jako kluci z toho vyléčili tady, jo. 3, 2, 1, jeď, 200. Pravá 1, 200. Pravá 5, dlouhá, 140. Pravá 4, levá 4, horizont, drž se vpravo, váže, pravá 4, přes horizont, 250. Dlouhý horizont, drž se uprostřed, 350. Bacha, levá 4, neřeš, zavře, váže, horizont. Pravá 5, neřeš, 300. Pravá 5, neřeš, pravá 5, 60. Levá 6, 70, přes kopeček, brzda, 50, bacha, kope, 80, pravá 2, neřeš. Pravá 6 plus 60, levá 3, utáhne, pravá 2, neřeš, 160.
Pravá 2 plus. Přijízdí 300. Levá 2, 140. Pravá 6, 120. Pravá 2 plus, 250. Horizont, drž se uprostřed, 60, levá 6 plus, 40, kopeček, 60, pravá 4 plus, 250. Bacha, bacha, drž se uprostřed, přes velký skok, 120, pravá 3, neřeš, 80. Cíl, příště trochu tempo. Ano jo, tempo, přidáme, hele, jsem hned za Pepou, to je dobrý tempo. Děkuji, v pohodě, víte, asi to, já si dělám jenom srandu. Já tak jezdím, protože mě to baví. Ne, protože bych chtěl něco vyhrávat. Prostě mě baví kroutit volantem, to je celý. U toho si prostě občas udělám nějakou srandu. A potom jako, že bych mohl něco vyhrát. A samozřejmě, že vím, že na ty alieny tady nemám. To neznamená, že mi neudělá radost, když je občas pozlobím. Aspoň někde. Report Firacingu? To se ti stalo Firacingu, že dáváš report? Tři, dva, jedna, levá mírná, 160, horizont, 450, linie, pravá tři, utáhne, 160, levá 3, neřeš, poloviční, utáhne, zahákni, 250. Pravá 4, váže, levá kosa, neřeš. Levá 5, 80. Krátká, pravá 3 plus, 120. Pravá 3 plus, utáhne, stísněná, důležitý, 120. Pravá 6, 160. Levá 6 plus, 120. Krátká, pravá 5 plus, 140. Pravá 4 plus, dlouhá, zavře, 80. Pravá 6, zavře, přes kopeček. Pravá 5, váže, levá 4, neřeš, 150. Pravá 5, dlouhá, 100. Bacha, skok, stísněná, zprava, 120. Horizont, 180. Levá 1, neřeš, 60. Pravá 3, utáhne, přes skok, 250. Horizont,
Levá 5, dlouhá, konec utáhne, 70. Levá 4, utáhne přes horizont, pravá 5, utáhne. Skok 140. Bacha, na horizontu, levá 3, utáhne, poloviční, 100. Pravá 4, dlouhá, utáhne. Za cílem, dobrý. A je zase iRacing diskuze, že všichni tam jezdí jak arkádu. Já se do toho radši nebudu zapojovat, vyjdu do této diskuze vůbec. Ale... Ne. Bulbo, čau, zdravím tě taky. Padla mi hra, to se mi dlouho nestalo. Doufám, že mi to započítá ten čas aspoň. Pepo, čau. Tak, jak to je, to IRC? Já musím do toho continue rally teďko. Jo, tady vypadá to, že čas v pohodě. Můžeme pokračovat. Dneska pijeme. Jo, dneska pijeme ledový čaj. Na Falka. Abych se osvěžil v tom vedru, víš, co je. Jak moc ledovej nebude? Mě vytažený z lednice před streamem. No tak zkusíme jet dál, jestli to bude fungovat. To mi dlouho nestalo, že by mi spadla celá hra takhle. Nevím, čau. Zabloudila mi lančie, no, trošičku. Mě to byla ta debata o IR, tak mi schodila hru, jo. Dobře. Tak zakazuju už bavit se o iRacingu, jo, od teď. Tak šup, ale jedem. Onin pohja 1986. Že to není ta dlouhá. Ale jako já nevím, já se do toho nechci moc zapojovat, protože dostanu hejt zase akurát, ale já prostě tyhle ty zkušenosti vždycky to tady jakoby popisujete, ať už s těma reportama, nebo s tím, že každý tam jezdí a karkádu a tohleto, tak prostě já je prostě nemám, jako jo. Na to jsem tam odjezdil prostě tisíce jako závodů, jo. 3, 2, 1, jeď, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, skok, drž se uprostřed, 60, levá 5, 80. Krátká, levá 6, skok, drž se uprostřed, 40, pravá 6, přes horizont, 60, bacha, levá 6, dlouhá, přes horizont, váže, levá 4, utáhne, přes horizont, řízni, 70, kopeček, váže, levá 3, utáhne, dlouhá,
horizont, drž se uprostřed, 60, pravá 3, utáhne, neřeš, pravá 3, přes horizont, poloviční, pravá 4, váže, most, levá 5, utáhne, váže, horizont, drž se uprostřed, 120, horizont, zleva, 100, bacha, pravá 3, dlouhá, váže přes horizont, neřeš, 60, levá 3, neřeš, levá 3, dlouhá, otevírá, neřeš, 80, pravá 3, dlouhá, utáhne, neřeš, 70, přes horizont, váže, levá 4, neřeš, 70, pravá 4, dlouhá, přes horizont, 50, levá 4, neřeš, do dělíku, váže, pravá 6, přes horizont, zavře. Krátká, levá 3, 50, pravá 6, 70, levá mírná, přes horizont, 150. Skok, drž se uprostřed, 40, pravá 5, 50, bacha, pravá 6, přes skok, zavře. Levá 3, váže, pravá 6. Levá 3, utáhne, přes horizont, levá 6, dlouhá, přes horizont. Váže, levá 5, utáhne, dlouhá, 50, pravá 4, utáhne, krátká, pravá 4, přes horizont, neřeš, 50, levá 5, přes skok, 70, pravá 4, přes horizont, zavře, levá 3, kope, váže, pravá 5, neřeš, váže, levá 4, 60, pravá 4, zavře. Levá 4, neřeš, 120. Bacha, bacha, pravá 4, přes skok, brzdí levou, váže, krátká, pravá 4, přes horizont, 60, kopeček, váže, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 6, dlouhá, utáhne, 100. Levá 6, přes horizont, 40, pravá 6, dlouhá, utáhne, 70, levá 6, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, 100, levá 3, poloviční, přes horizont, neřeš, krátká, pravá 5, přes horizont, levá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, neřeš, levá 6, přes horizont, váže, pravá 5, 160, levá 4, utáhne, poloviční, 60, pravá 3, utáhne, dlouhá, 50, pravá 3, utáhne, poloviční, neřeš, 200. Levá 6, utáhne, přes horizont, pravá 4, utáhne, 140. Bacha, levá 6, dlouhá, přes horizont, váže, levá 2, dlouhá, táhlá, neřeš, 160. Vole, levá 2, ty vole. Nejdřív mě tam nechá najet jako do šestky a pak mi řekne dva. Kopeček, váže, pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se uprostřed, přes horizont, váže, krátká, pravá 5, skok, drž se uprostřed, 70, levá 6, utáhne, dlouhá, drž se uprostřed, přes horizont, 100, levá 5, utáhne, cíl. Dáme to ještě jednou. Hej, je to vidět na skillu. Hele, Fíre, ono to, že jsem toho vodil hodně, neznamená, že jsem se zlepšil, jako jo. Ne, ale hlavně jako taky něco jiného porovnávat můj skill v RBRku a Fire Racingu, to rally je prostě o něčem trochu jiným zase. Já když třeba pojedu a budu fakt třeba jednu trať prostě okruhovou budu trénovat do kolečka, tak prostě na ní taky budu prostě lepší a lepší pořád. No, taky jsem řekl tisíce, ale je to spíš jako tisíc něco, jako jo, ale já to mám s tím iRacingem tak, že vždycky jako třeba jednu chvíli jako drtím prostě, a pak ho prostě na
půl roku odložím, pak se k tomu zase vrátím a zase ho chvíli drtím a takhle do kolečka, jako jo. A samozřejmě, že nejsem nějaký jako mega jezdec, jako jo, nebo to, ale když jakoby jsem schopný tam třeba jakoby natrénovat, když fakt se připravím, jo, jakože si dám ten čas na to, tak jsem pak schopný jakoby prostě, protože tam tu trať znáš, že jo, trať má prostě třeba 10-12 zatáček a znáš ji prostě a jenom se zlepšuješ v tom, jaký najíždět, ale oproti té rally je to úplně jiná jako disciplína. A jo, Pepo, jedu IRCčko. Vlado, čau, cestu vlakem domů, aspoň se nenudím, tak to je výborný. Odkud cestuješ a kam cestuješ? Za 5 dní je zahájení olympiády, vidíš to, ani nějak jsem pořádně nezaznamenal. Martine, čau. Vím, že něco bylo, ale ani nevím pořádně, já nějak nemám čas vůbec, jako, já jsem dřív byl hrozně, třeba jsem sledoval sport, všechno, jsem viděl všechny výsledky a všechno prostě, a já na tom nemám prostě čas ani kapacitu teďko prostě. Asi fakt prostě stárnu. Dlouhá, 140. Pravá 4, levá 4, horizont, drž se vpravo, váže, pravá 4, přes horizont, 250. Dlouhý horizont, drž se uprostřed, 350. Bacha, levá 4, neřeš, zavře, váže, horizont, pravá 5, neřeš, 300. Pravá 5, neřeš, pravá 5, 60. Levá 6, 70, přes kopeček, brzda, 50, bacha, kope, 80, pravá 2, neřeš. Pravá 6 plus 60, levá 3, utáhne, pravá 2, neřeš, 160. Pravá 2 plus, řízni, 300. Levá 2, 140. Pravá 6, 120. Pravá 2 plus, 250. Horizont, drž se uprostřed, 60, levá 6 plus, 40, kopeček, 60, pravá 4 plus, 250. Bacha, drž se uprostřed, přes velký skok, 120. Pravá 3, neřeš, 80. Cíl. To byla docela hezká RZ-ka. Romane, ahoj, hele, na šneka dostaneš heslo, když se přidáš na Discord Time to Race. Mám ho většinou někde pod videama, nebo bych ho měl mít i někde v popisku na Twitchi a tak. A když se přidáš na ten Discord, tak tam máme místnost, kde máme přímo to heslo pro toho šneka, protože je to náš jakoby komunitní vlastně šampionát takový, kde střídáme různý tyhle ty auta historický a tam najdeš to heslo na tom Discordu.
Vůbec webka, jak je na tom? Rád mě vidíte, jsem aktivní, jo jsem, normálně na sebe mávám. Nevěřím, dneska asi není takový vedro. Tak jo, veselé shakedown, let's go. Tady jsem s tím praštil, myslím, tak to abych dával bacha. 3, 2, 1, jetěti. Levá mírná, 160. Horizont, 450. Linie, pravá 3, utáhne, 160. Levá 3, neřeš, poloviční, utáhne, zahákni, 250. Pravá 4, váže, levá kosa, neřeš. Levá 5, 80. Krátká, pravá 3 plus, 120. Pravá 3 plus, utáhne, stísněná, důležitý, 120. Pravá 6, 160. Levá 6 plus, 120. Krátká, pravá 5 plus, 140. Pravá 4 plus, dlouhá, zavře, 80. Pravá 6, zavře, přes kopeček. Pravá 5, váže, levá 4, neřeš, 150. Pravá 5, dlouhá, 100. Bacha, skok, stísněná, zprava, 120. Horizont, 180. Levá 1, neřeš, 60. Pravá 3, utáhne, přeskok, 250. Já jsem na to málem zapomněl. Horizont, levá 5, dlouhá, konec utáhne, 70. Levá 4, utáhne, přes horizont, pravá 5, utáhne, skok, 140. Bacha, na horizontu, levá 3, utáhne, poloviční, 100. Pravá 4, dlouhá, utáhne, yes, dokázali jsme to! A pak, že to nejde. Nejdem písat do chatu, lebo mi to občas seká. Je, tak asi špatný signál ve vlaku, bohužel, no. Já doufám, že se neseká stream, teda. Vypadá to, že se hejbe, no. To budou ty tunely, je to možný, no. Unin pohyb zase, jo, dobře. Kde jsou božky, který hlásili? No, nevím.
Já ani nevím, jestli nějaký hlásili teda bouřky, jo, ale tady je teda slunečno 32 stupňů. Krásná teplota. Ideální na ježdění. Ale naštěstí tady vevnitř to není ještě tak hrozný, jako jo. Radstar to má horší. Já mám tady krásných 26 stupňů uvnitř. Je mi tady skoro zima. Jedna, je tě 180. Drž se uprostřed, přes horizont. Skok, drž se uprostřed, 60, levá 5, 80. Krátká, 29,5, tak to je krása, to je pod 30, skok, to je drž se super. uprostřed, 40, pravá 6, přes horizont, 60, bacha, levá 6, dlouhá, přes horizont, váže, levá 4, utáhne, přes horizont, řízní, 70, kopeček, váže, levá 3, utáhne, dlouhá, horizont, drž se uprostřed, 60, pravá 3, utáhne, neřeš, pravá 3, přes horizont, poloviční. Ne, žádný takový do stromu. Máme realistic damage. Pravá 4, to byl váže, průser. Most, levá 5, utáhne, váže, horizont, drž se uprostřed, 120. Horizont, zleva, 100, bacha, pravá 3, dlouhá, váže přes horizont, neřeš, 60. Levá 3, neřeš. Levá 3, dlouhá, otevírá, neřeš, 80. Pravá 3, dlouhá, utáhne, neřeš, 70. Přes horizont, váže, levá 4, neřeš, 70. Pravá 4, dlouhá, přes horizont, 50. Levá 4, neřeš, do dělíku, váže, pravá 6, přes horizont, zavře. Krátká, levá 3, 50, pravá 6, 70, levá mírná, přes horizont, 150. Skok, drž se uprostřed, 40, pravá 5, 50, bacha, pravá 6, přeskok, zavře, levá 3, váže, pravá 6, levá 3, utáhne, přes horizont, levá 6, dlouhá, přes horizont, váže, levá 5, utáhne, dlouhá, 50, pravá 4, utáhne, krátká, pravá 4, přes horizont, neřeš, 50, levá 5, přeskok, 70, pravá 4, přes horizont, zavře, levá 3, kope, váže, pravá 5, neřeš, váže, levá 4, 60, pravá 4, zavře, levá 4, neřeš, 120, bacha, bacha, pravá 4, přeskok, brzdí levou, váže, krátká, pravá 4, přes horizont, 60, kopeček, váže, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 6, dlouhá, utáhne, 100, levá 6, přes horizont, 40, pravá 6, dlouhá, utáhne, 70, levá 6, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, 100, levá 3, poloviční, přes horizont, neřeš. Krátká, pravá 5, přes horizont, levá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, neřeš. Levá 6, přes horizont, váže, pravá 5, 160. Levá 4, utáhne, poloviční, 60, pravá 3, utáhne, dlouhá, 50. Pravá 3, utáhne, poloviční, neřeš, 200. Levá 6, utáhne, přes horizont, pravá 4, utáhne, 140. Bacha, levá 6, dlouhá, přes horizont, váže, levá 2, dlouhá, táhlá, neřeš, zase 160. Ne. Kopeček, váže, pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se uprostřed, přes horizont, váže, krátká, pravá 5, skok, drž se uprostřed, 70, levá 6, utáhne, dlouhá, drž se uprostřed, přes horizont, 100,
Levá pět, utáhne. Cíl, příště trochu tempo. ...32,1 máš doma, jo. Tyjo, tak to je masakr. To už je teda to, to už je teda jako hardcore docela. Nechal jsem otevřený v okno a teplota se dostala zvenku, no, to je pak blbý, no. Já mám tady zabedněno prostě od rána do večera a v podstatě jenom tady vyvětrám někdy o půlnoci a to je jako celý, jo. Jinak všechno mám tady prostě stažený žalusky a zabedněno. No, teď jsem tam zase to, teď jsem tam zase málem vyletěl ve stejné zatáčce jako v tom prvním průjezdu. Musím si tady na tý on-in pohyb potom tam upravit ten rozpis. Protože tam najíždím jakože on mi řekne do šestky a pak utáhne dvojka a já už nestíhám zareagovat. Takhle k nás to ještě čeká teďko Harryu, takže to bude první leg odjetej a pak Salachtimitala Ruhimneki. Takže jsme lehce za půlkou vlastně teďko. Tak hlavně zase neulejt tady start jako na začátku. To bylo zbytečných 10 vteřin prostě. 3, 2, 1, jeď 150. Dobrý, vyšlo to. Levý vracák, pravá mírná, 200. Drž se uprostřed, přes horizont, 150. Bacha, krátká, levá 4, zavře, váže, pravá 1, 50. Pravá 5, 50. Bacha, levá 6, pravá 3, zavře. Levá 2, neřeš, váže, pravá 3. Levá 4, utáhne, přes horizont, 150. Bacha, pravá 2, stísněná, pravá 5, utáhne, dlouhá, zavře. Váže, krátká, levá 4, levá 6, dlouhá, utáhne, bacha, pravá 2, zavře, váže, levý vracák, rozšíří, 80. Krátká, levá 4, pravá 4, levá 2, 120. Bacha, pravá 3, zavře, váže, levý vracák, dlouhá, váže, pravý vracák, 60. Bacha. Levá mírná, pravá 2, stísněná, váže, levá 3, 140. Retarder zleva, stísněná, 60, bacha. Pravá 3, přes horizont, pravá 2, zavře, váže, levá 3. Yes, dokázali jsme to, a pak se to nejde. No, to byl trošku lepší průjezd než předtím. Ne, 24 klima pracuje. Já klimu nemám, no. Ale i tak je tady 26, což je ještě relativně přijatelný.
Tak to mám teda dojetý první lék. Kolik to jelo aut schválně dohromady už? 238. Tak já jsem krásně takhle někde ve středu. A ve svý třídě jsem 14. Teda jo. Kolika? Ze 33, to je taky hezký. A moje poměry dobrý. Tak ani nebylo co opravovat. Teď si dáme saláti. Horizont, levá jedna, nezeš, na asfalt. Most, 200. Pravá 4, utáhne, nezeš, 120. Levá jedna, nezeš, 30, pravá 6, dlouhá, 100. Pravá 4, zavře, 40, levá 6, dlouhá, přes horizont, 40, pravá mírná, 50, levá 5, dlouhá, velké hrboly, 180. Levá 4, levá 4, utáhne, zavře. Pravá 4, přes horizont, 200. Pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne, přes horizont, zavře. 70, levá 4, dlouhá. Přes horizont, 50. Pravá 6, přes horizont, 70. Pravá mírná, 70. Krátká, levá 5, 100. Krátká, levá 5, 140. Pravá 4, přes horizont, 50, krátká, pravá 4, zavře, 60, pravá 5, skok při brzdi, váže, levá 4, 50, pravá mírná, 60, horizont, 60, kopeček, váže, pravá 3, 80, levá 3, utáhne, neřeš, 70, pravá 5, dlouhá, 150, drž se uprostřed, přes horizont, 80, levá 4, zavře, pravá 5, 50, levá 3, utáhne, přes horizont, 30, pravá 4, dlouhá, přes horizont, váže, levá 5, utáhne, bacha, 30, levá 4, utáhne, přes horizont, neřeš, 50, pravý vracák, neřeš, zavře, levá 3, cíl. Dobrý, nenachytil jsem se ani na začátku, ani na konci. Tady je to vždycky ten začátek, jsem občas zaspal, že jsem tam nechytil tu vracečku a pak tady tu vracečku na tom konci, no tam mi občas taky dělala trošku problémy. Ale dobrý, vyšlo to pěkně teď. Zadně tady pro nás levě je tady ten Ježíš.
3, 2, 1, 40, levá 6, 200. Horizont, zleva 70, bacha, pravá 5, nezeš, přeskok 350. Levá 5, nezeš, přes horizont 120, kopeček 70, pravá 5 plus, utáhne přes kopeček 160. Pravá 5, přes velký skok, zavře, uvnitř pozor, levá 4, nezeš 160. Levá 4, nezeš, zavře. Pravá 4, dlouhá, váže přes horizont, 60. Pravá 4, dlouhá, přeskok, nezeš, trochu otevře, 80. Levá 5, nezeš, 50, ostrá. Pravá 5, nezeš, 70. Pravá 6, dlouhá, 70, horizont, 180. Pravá 6, přeskok, 80. Levá 4 plus, utáhne, 60. Pravá 5, utáhne, přes horizont, 80, levá 5, přes kopeček, bacha bacha, 60, pravá kosa, 80. Levá 6, horizont, drž se uprostřed, 100, levá 6, 80, levá 2, neřeš, pravá 1 plus, dlouhá, potom neřeš. Levá 2, nezeš, 180. Kopeček, 60, pravá 6. Kopeček, 120. Pravá 6. Levá 5, řízni, 70, bacha, kope, 80. Pravá 4, utáhne, nezeš, váže, horizont. Levá 4, utáhne, nezeš, 140. Kopeček, 50, pravá 2, nezeš, profil, levá 3 plus, řízni, trochu utáhne, 60, kopeček. Ne, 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 ne. Pravá 3, utáhne, 120. Horizont, drž se uprostřed. Pravá 6. Yes, dokázali jsme to. A pak se to nejde. Ne, to je škody zase. Čtyři kilometry životní jízda a pak... Zase. V podstatě poslední zatáčka RZ-y a já to takhle zase zkazím. Ale i tak je to... O 3,9 vteřiny jako nejlepší čas ve třídě A8, takže i tak to byl dobrý čas pro mě. Ale škoda, no. Mohlo to být ještě veselější, jsem tam se pohyboval někde kolem toho 6. místa. Uvidíme, hele. Pumpa žije, akorát upevnění tlumiče jsem si tam zničil. Takže pojedu bez upevnění tlumiče teďko, no. Ale to je škoda, no. To mě mrzí, protože tam by jsem zajel fakt hezký čas, kdybych to udržel. Tam jsem byl jenom to, asi 2 vteřiny za zeťákem. V tom posledním mezičase. Dobra, no, nevadí. Důležitý je, že jsem to přežil. Tam už jsem se teda modlil, že tam padnu a trefím tam takovej ten mostek, nebo co to tam je. A vlastně jsem ho trefil, ale není jak tragicky, no. 3, 2, 1, jeď, 250.
levá 6, přes horizont 500. Akorát to bude teď trošku... Drž se uprostřed, přes horizont pružit, 300. No. Bacha, pravá 2, neřeš, 250. Bacha, levá 6, 50. Levá 2, neřeš, kope, 350. Bacha, pravá 2, velké hrboly, 300. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 6, bacha, 100. Levá 2, řízni, poloviční, 250. Bacha, krátká, pravá 4, levá 2, řízni, pravá 5, 50. Pravá 2, zavře. Levá 5, utáhne. Levá 2, řízni. Levá 3, neřeš. Pravá 4, utáhne, poloviční, neřeš, 60. Levá 5, utáhne, dlouhá, váže, ostrá, pravá 4, poloviční, levá 5, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, 100, bacha, pravá 5, pravá 2, zavře. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, přes horizont, 100. Pravá 2, rozšíří, řízni, 140. Přes horizont, pravá mírná, přes horizont, levá 5, dlouhá, 180. Drž se vlevo, přes horizont, 100. Pravá 4, utáhne, poloviční. Krátká, levá 4, 100. Krátká, pravá 3. Krátká, levá 3, 120. Pravá 5. Levá 4, řízni, 100. Bacha, levá 5. Linie, levá 3, zavře. Neřeš, 80. Krátká, pravá 4, levá 2, řízni, pravá 2, dlouhá, táhlá, 200. Bacha, drž se uprostřed, skok, 250. Drž se vlevo, přes skok, 120. Drž se vpravo, přes horizont, levá 5, neřeš. Pravá 4, váže, levá 4, utáhne, přes horizont, hodně dlouhá. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá 5, 140. Pravá 3, dlouhá, utáhne. Cíl, příště trochu tempo. No a dobrý tempo, v pohodě. Jo, 4,7, personal best, group A8. To víc si přát. Je to postup, je to prostě progres. To je důležitý. Tak, teď si dáme po druhý saláti. Tři, dva, jedna, jetětě, 200.
horizont, levá jedna, neřeš, na asfalt, most, 200. Pravá 4, utáhne, neřeš, 120. Levá 1, neřeš, 30, pravá 6, dlouhá, 100. Pravá 4, zavře, 40, levá 6, dlouhá, přes horizont, 40, pravá mírná, 50, levá 5, dlouhá, velké hrboly, 180. Levá 4, levá 4, utáhne, zavře. Pravá 4, přes horizont, 200. Pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne, přes horizont, zavře. 70, levá 4, dlouhá, přes horizont, 50. Pravá 6, přes horizont, 70. Pravá mírná, 70, krátká, levá 5, 100, krátká, levá 5, 140, pravá 4, přes horizont, 50, krátká, pravá 4, zavře, 60, pravá 5, skok při brzdi, váže, levá 4, 50, pravá mírná, 60, horizont, 60, kopeček, váže, pravá 3, 80, levá 3, utáhne, neřeš, 70. Pravá 5, dlouhá, 150. Drž se uprostřed, přes horizont, 80. Levá 4, zavře. Pravá 5, 50. Levá 3, utáhne, přes horizont, 30. Pravá 4, dlouhá. A jsem pozdravil Falka tady ve Škarpě. A zase jedeme, jo. Váže, levá 5, utáhne, bacha, 30, levá 4, utáhne, přes horizont, neřeš, 50, pravý vracák, neřeš. Správně, zapřed. Správně. Ježíš, já jsem tam dal neutrál, kokos. Levá 3. Cíl. Já jsem tak jen tak jako tam udělal otočku pro tebe, víš, Falcone. Já jsem tě tam viděl, tak jsem měl radost a chtěl jsem tě pozdravit. Tři, dva, jedna, je tě 40, levá 6, 200. Horizont, zleva, 70, bacha, pravá 5, neřeš, přeskok, 350. Levá 5, neřeš, přes horizont, 120. Kopeček 70, pravá 5 plus, utáhne přes kopeček 160, pravá 5 přes velký skok, zavře, uvnitř pozor, levá 4, neřeš 160, levá 4, neřeš, zavře, pravá 4, dlouhá, váže přes horizont 60, pravá 4, dlouhá, přes skok, neřeš, trochu otevře 80, levá 5, neřeš, 50, ostrá, pravá 5, neřeš, 70, pravá 6, dlouhá, 70, horizont, 180, pravá 6,
přeskok 80, levá 4 plus, utáhne 60, pravá 5, utáhne přes horizont 80, levá 5, přeskopeček, bacha bacha, 60, pravá kosa 80, levá 6, horizont, drž se uprostřed, 100, levá 6, 80, levá 2, neřeš, pravá 1 plus, dlouhá, potom neřeš, levá 2, neřeš, 180, kopeček, 60, pravá 6, kopeček, 120, pravá 6, levá 5, řízni 70, bacha, kope 80, pravá 4, utáhne, neřeš, váže, horizont, levá 4, utáhne, neřeš, 140, kopeček 50, pravá 2, neřeš, profil, levá 3 plus, řízni, trochu utáhne, 60, kopeček, pravá 3, utáhne, 120, horizont, drž se uprostřed. I vole, zase to zkazím tady na konci. Yes, dokázali jsme to. A trošku líp jsem to zkazil než na poprvý. Teď mi došlo, že musím odjet ještě šneka, ale moc mi nechce. Musíš odjet šneka, Martine, musíš. Je tam banána, power stage banána. To nemůžeš vynechat, prostě to je jediná příležitost za celý rok. To už nikdy nezažiješ tohleto, jo. Estrada di Banana, prostě v šampíku TTR. Jedinečná příležitost. Opravdu, jestli jenom trochu můžeš, tak to zajeď. Neexistuje jako, že bys to nezajel. Víre, to není vůbec pravda, to je nejkrásnější RZFA na celém RBR. Vy jenom jste prostě nepochopili to její poselství. Pálko! Ruhy Meky, poslední RZ-ta. Tak doufíme, že to dojedu. To by bylo snad poprvý letos, co bych dojel IRCčko bez SR. Tak ještě 6,9 km mě od toho dělí. Jo, já vím, že jsem míjel. A to neznamená, že ji nemůžu podělat i tak. 2, 1, jeď, 250. Levá 6, přes horizont 500. Drž se uprostřed, přes horizont 300. Bacha, pravá 2, neřeš 250. Bacha, levá 6, 50. Levá 2, neřeš, kope, 350. Bacha, pravá 2, velké hrboly, 300. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 6. Bacha, 100, levá 2, řízni, poloviční, 250, bacha, krátká, pravá 4, levá 2, řízni, pravá 5, 50, pravá 2, zavře. Levá 5, utáhne, levá 2, řízni, levá 3, neřeš,
Pravá 4, utáhne, poloviční, nezeš, 60, levá 5, utáhne, dlouhá, váže, ostrá, pravá 4, poloviční, levá 5, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, 100, bacha, pravá 5, pravá 2, zavře, levá 4, dlouhá, utáhne 2, přes horizont, 100. Pravá 2, rozšíří, řízni, 140. Přes horizont. Pravá mírná, přes horizont, levá 5, dlouhá, 180. Drž se vlevo, přes horizont, 100. Pravá 4, utáhne, poloviční. Ne, ne, ne. Prosím, ne. Krátká, levá 4, to pěkně 100. Rozhodilo. Krátká, pravá 3. Krátká, levá 3, 120. Pravá 5, levá 4, řízni, 100. Bacha, levá 5. Línie, levá 3, zavře. Neřeš, 80. Krátká, pravá 4, levá 2, řízni, pravá 2, dlouhá, táhlá, 200. Bacha, drž se uprostřed, skok, 250. Drž se vlevo, přes skok, 120. Drž se vpravo, přes horizont, levá 5, neřeš. Pravá 4, váže, levá 4, utáhne, přes horizont, hodně dlouhá. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá 5, 140. Pravá 3, dlouhá, utáhne. Yes, dokázali jsme to. Yes, dokázali jsme to. Dojeli jsme JRCčko. Dojel si, můžeš si jít lehnout. Ne, ne, ještě pojedeme další. Vidíš, je to personal best zase. Takže paráda. No, takže celkově zatím IRC Nesterelý Finland, průběžné 8. místo z 22 lidí, kteří dojeli teda do cíle v mojí třídě. No, uvidíme, jak to bude ostatním. Ale Gamerma dnes je tady, ten jezdí s náma Šneka a ten to někde podělal. Nebyl jsem úplně nejrychlejší, ale dojel jsem bez SRK, bez nějakých větších potíží. Takže za mě spokojenost a budeme se podívat asi na ten Mitropa Cup. Tady ještě